Bekim, congratulations. This was amazing performance. You scored one goal and maybe possibly you were the best man on the field. So how did you feel? Normally it was one important game. It's my first game in Europa League in group. And we play with Bilbao in the big level in Europe. He was very good performances of all team, and this win we need too much in this moment when team maybe it's not a good situation psychology, and is very one very good answer for all, and I think we need to come more to win in champion. Your own performance was great because you scored a goal, so I guess you must be satisfied, is that right? It's important for me to take space, you know, and I have a chance today for play from start. It was very important for me, and I give the maximum in the field. I am very happy to score and win this game. Did you feel some kind of pressure because you went on instead of Leo Kubeka, who's the team's top scorer? So did you feel some kind of pressure? Well, it's good for me. Leo is very good player, and I am new player, and I can learn from Leo. It's not a problem for me. You scored one goal. Can you describe it? Yeah, it's we like sometimes we need an little lucky, and I'm happy to score this goal. We played against one of the best teams of the Europa League last year. So how did you see the strength of Athletic Bilbao? Normally, Atletico Bilbao is other level in Europe. One season before he was in final. It's very good team, but Sparta not have nothing, something more. You know, it's same Bilbao, and today win it and all can see when team play compact and play hard, we can win. You already said this was your first game in the Europa League. So how did you feel when we were playing Feyenoord Rotterdam? Because you couldn't play and you had to sit on the stand and just watch the game. So how did you feel? That had to be tough, right? Yeah, it was a qualification game, and I play with my team. It have impossible to play in this game. I wait my chance, and to play with Bilbao, it's big opportunity for my career. I tried to do the best. Tenhle zápas pro tebe musel být naprosto neobyčejný, protože jsi znovu nastoupil v základní sestavě, ještě ses dokázal gólově prosadit. Tak jak jsi ho užil? Tak užil jsem si ho nádherně. Vlastně nastoupil jsem teď po druhý. Derby jsem si taky užíval, tam jsme sice prohráli, ale teď dneska je to paráda, když porazíte vlastně finalistu z minulého roku a ještě takovýmhle výsledkem. Já si myslím, že tenhle ten výsledek bude mít cenu v Evropě a jsem za to rád. Nejsem ani rád za ten gól nebo tohleto hře toho hráče, ale já jsem hlavně rád za Spartu, že jsme udělali tu nějakou tu blbou sérii a že jsme se trošku zvedli a hlavně teď to potvrdit proti Ostravě bude hrozně důležitý. Můžeš popřemýšlet o tom, čím jste Bilbao přehráli, protože to přece jen nevypadalo, že dneska na Letné hraje loňský finalista Evropské ligy. Tak my víme, že určitě Bilbao má nějaký problémy, že nezačali dobře ligu ve španělské lize. Jména nedělají hráče, vlastně Bilbao má velký hráče a já si myslím, že jsme se dneska semkli jako tým a hráli jsme dobře v bloku a ponikali jsme takový ty kontry a myslím si, že Bilbao s tím měl velký problémy, takže já si myslím, že to byl takový ten, taková ta, ty kontra taky, že to bylo pro ně nepříjemný pro Bilbao. Všechno, ale načala tvoje branka, ty ses tam krásně vyhnul obránci a pak ranou z 20 metrů si prostřel gólmana. Jak si ten gól viděl a jak se vlastně tato akce vyvíjela? Tak tam bylo trošku štěstí, že jsem si to přebral, že ten vlastně záložník nezachytil tuhle nahrávku a pak se to tam krásně odevřelo přede mnou a já už nechtěl nic vymýšlet, strefil jsem to, možná trošku chyba gólmana, ale v tomhle takovýmhle blbým počasí si myslím, že ten gól mu trošku sklouznul z rukou a jsem za to rád, za ten gól. Bilbao v loňské sezóně dalo 3 góly na Old Trafford, tentokrát v Generali Areně jenom jednu. Jak bylo těžké eliminovat ofenzivní sílu soupeře?
Tak byli nepříjemní, zabíhali pořád vlastně za obranu, za zády nám, takže já si myslím, že jsme si to docela dobře pohlídali a dneska musím fakt pochválit celý tým, že jsme pracovali, koncentrovaně jsme se na ten zápas připravili a až na nějaký výjimky jsme Bilbao do něčeho takového výrazného nepustili. Jaký význam bude mít tahle výhra směrem k dalším zápasům základní skupiny? Je to určitě velká vzpruha pro naše postupové šance, je to tak? Určitě, jsou to důležitý 3 body a já si myslím, že budou rozhodovat hodně zápasy s izraelským týmem, jak my si s ním poradíme a máme tam ještě silný Lyon a uvidíme, jaký budou další výsledky, ale jak říkám, je to druhý zápas vlastně z těch nějakých, kolik jich bude, 6. Takže na každý se poctivě připravit jako dneska, jak říkám, já teď už mám hlavu na Ostravu a musíme urvat 3 body.